Takže rozhodl jsem natočit tohle video z důvodu už dvakrát reklamovaného Allianda, který teda opět jsem dostal vyměněn za nový kus, ale zajímavý, že tam ten měl úplně stejně tohle odchlíplý, jo, ale budiš, má být nový. Takže zkoušíme. A ten důvod teda, proč točím to video, je takový, že moje podezření je na tom, že mi ho ničí tento atík od Smoku, Babina. Koupil jsem si novou, dal tam RGB hlavu, dal spirálky, odpadlo mi to Alliena. Konce mi je vrátili, ty mi byly doporučený na mega mraky, ale prý jsou nevhodný, že jsou velký. Tudíž reklamace nebyla uznána, RGBA hlava je prý v pořádku, chyba byla ve spirálách, které se prý zkratovaly o kryt toho kotle, jenže já jsem ho nikdy neměl zašrobovaný. Já jsem vždycky vzal základnu, našroboval nátík, chtěl vyžlavit hlavy, z Alliena se zakouřilo, šel jsem reklamovat. Tudíž přijde mi to nesmysl a dle mýho se teď dočkáme, že spustím Alliena a odpálí se znova. Uvidíme. Já tam zkusím dát baterky. Jsem si teda nepřipravil, ale už je mám. Takže používám klasický soňácký. Takže minus, plus. To první Allien, který jde blbě zavřít, drží konečně pořádně. Tam ty dva předchozí teda to bylo nic moc. Takže zapneme. Tenhle už je VB102, tam ten nebyl. Tam ten měl jinou. 80 W, jo. Nevím, dobře, dáme 85. Allien teda funguje. No coil, což je pravda. Takže já jsem ho nechtěl zamknout. Každopádně reklamace byla neuznaná. Držte chvilinku. Reklamace vyřízená, zamítnuto. Takže reklamoval jsem s popisem závady, budu tam vidět. Špatná RBA základna, odpor se nenačítá ani u osazené jedné spirálky, zkoušeno více buildů s továrníma hlavama, vše funguje jak má.
Nechci tovární hlavy, já je nepoužívám. A vyjádření technika. Odzkoušeno. RBA základna je bez vady. Problém je ve velikosti spirálek. Pokud se spirálky dotýkají i jiných kovových částí než pouze kontaktů, dochází ke zkratu. Jo, tohle bylo vyjádření k atíku. A já nevím, jestli ten foťák to dokáže zaostřit. Asi ne. Asi ne. S tou milem pauznu. Asi dokáže, ale jako fakt nikde se to ničeho nedotýká, nikde mi nic nečumí, všude je místa dost. No, tady krásně strčím všude. Nevím, ty kleštičky, no, jo, tam prostě ne. Nemá smysl nějak ukazovat, ale já teda nevím, technik, jak to zkoušel nebo neskoušel. Každopádně já vidím, že si opět nezakouřím. Opět budu muset jet až do Prahy to reklamovat. Takže zase 200 korun projetých, že jo. To už jsme nějaký 600 dohromady. Prostě aspoň, že mi to momentálně neodpálilo to Aliena, no, jako předtím, budíš, ale jo, prostě chyba fakt, jako nevím. Jo, tohle krásně do sebe zapasuje. Prostě moc blízko na zaostření, ale taky nějaká špatná tak gumička, nebo já nevím, protože ještě to našroubuju. Jo, už to začíná líst. A to ještě 1,5 minimálně. A teď to takhle vylezlo. Přesně jako o takovouhle pomalou tloušťku.
To znamená, když já jako to neutáhnu teda, jo, vezmu na šrobu, to bylo zamčený, ne? Je to zamčený. To nefunguje teda. Možná protože to není dotažený, no. Má to docela teplý, to odložím. Dám pryč, toto mi nepřekáží. No coil, to je správně. Tady je vidět jako, teď mi krásně jako vylejzá. To bude hrozně dlouhý. Na menu. Jo. A opět sundáme Short Atomizer. Don't abuse, protect. Je to horký. Short Atomizer. Don't abuse, protect. Short Atomizer. Short Atomizer. Short Atomizer. On to low. Zajímavý. New. OK. Short, don't abuse, protect. Jo, a teď tam to dotažení na maximum. A je po Alienovi. Takže vidíte, dámy a pánové, další Alien v hajzlu kvůli základně, která je prý v pořádku. Děkuji za shlédnutí, doufám, že mi to pomůže při reklamaci a já jdu kouřit klasický cigára.